Pěkný dobrý večer, vážení a milí posluchači, ještě jednou ze studia Berlín Svobodného rádia. Vítám vás při poslechu dnešních zpráv. Pamatujete si na rok 2015, kdy německá kancléřka Angela Merkelová otevřela brány do Evropy ilegálním imigrantům. V jejíž důsledku jejich kroků tedy potom docházelo k různým teroristickým útokům islamistických radikálů, a to například ve Francii a právě i v Německu. Určitě si taktéž vzpomenete na opatření, která právě v Německu byla v důsledku těch teroristických útoků přijata. Tam se rozhodlo, že po útoku na Anise Amriho na berlínském Breitscheidplatz, na vánočním trhu, na který vjel tento terorista nákladňákem a pozabíjel tam spoustu lidí, takže po tomto incidentu se v Německu začaly stavět takové zátarasy betonové, které vypadaly jako velké kostky známé stavebnice Lego. Podle toho tyto betonové kvádry dostaly taktéž přezdívku Merkelové Lego. No a protože zde máme opět dosti bezpečnostně vypjatou situaci u našich německých sousedů, tak se nám tyto Merkelové Lego kostky vrací opět na scénu. O tom a samozřejmě i o dalších zajímavých tématech bude dnešní pořad. Pojďme tedy rovnou k přehledu dnešních zpráv. Merkelové Lego pro simulaci ochrany. Vánoční trhy se otevřely téměř všude po celém Německu. Muezin místo vánočních koled. Karlštát, vánoční trh s voláním muezina. Nesmějí už podnikatelé mluvit s členy AfD? Skandální incident. Německá ministryně Faeserová požaduje, aby se firmy distancovaly od Alternativy pro Německo. Jens Stoltenberg o vojenské situaci na Ukrajině. Buďte připraveni na špatné zprávy. Výroba energie z jaderné energie se do roku 2050 strojnásobí. 21 zemí podepsalo dohodu o rozšíření jaderné energie. The Telegraph informuje, první tampony pro muže na světě jsou urážkou žen. LGBTQ hnutí oslavuje tampony pro muže, ženské hnutí je zděšeno. Připravuje se Vitalij Kličko na roli nástupce? Zpráva z Ukrajiny. Otevřená roztržka mezi Zelenským a generálem Salušným. Až 12 let vězení. Rusko zařadilo hnutí LGBTQ mezi extremisty. Z ohledu na multikulturalismus, konec křesťanských svátků, hamburská mateřská škola nechce postavit vánoční stromek. Kapitola je od dnešního rána od 00:00 hodin uzavřena. Žádná další frakce opakovaně přejmenované SED ve spolkovém sněmu. Řeč je samozřejmě o politické straně Die Linke. Zelenský se vyhýbá kongresu USA. Republikáni totiž bojkotují financování Ukrajiny. Evropská komise vyzývá k evropeizaci veřejných zakázek v oblasti obrany. A poslední zprávou dne bude
Evropská migrační politika v krizi. Nové dohody, staré problémy. Merklové Lego pro simulaci ochrany. Vánoční trhy se otevřely v Německu téměř všude. V mnoha městech, vesnicích a obcích v Německu se otevřely vánoční trhy. Všude jsou postaveny betonové zátarasy přezdívané jako Merklové Lego a další překážky, které mají simulovat ochranu občanů. Riziko útoku je vyšší než v předchozí době. Od jednostranného politického kroku Merklové v září 2015 se do Německa bez kontroly dostalo velké množství násilných islamistů, ideologicky zakuklených stoupenců Koránu a násilí potvrzujících nepřátel židů a křesťanů. V předvánočním čase roku 2016 jeden takový islamista, Anis Amri, na vánočním trhu na berlínském náměstí Breitscheidplatz ukázal, jaké nebezpečí Merklové rozhodnutí pro obyvatele Německa vykouzlilo. Do dnešního dne žádná spolková vláda bez ohledu na své složení nepodnikla rozhodné kroky, aby toto nebezpečí pro své občany odvrátila. To je více než dobře vidět na vánočních trzích, které se nyní otevírají po celé zemi. Nenápadně tam stojí takzvané Merkelové Lego betonové kameny, Merkelové patníky nebo Merkelové stoličky. Ať už se těmto betonovým kvádrům říká jakkoliv, jsou navždy spojeny s osudovou chybou Merkelové a mnohonásobnými vraždami spáchanými islámskými imigranty a dalšími zločinci z archaických kultur. A ještě, nebezpečí útoků je větší než kdykoliv předtím. Pozor, toto píše i web německé veřejnoprávní televize ARD v rubrice pod pořadem Tagesschau. Na mnoha místech si provozovatelé vánočních trhů dávají záležet, aby zamaskovali různé překážky. Stromky jsou na nich nebo přes ně přehozeny, jsou zabaleny jako nadměrné vánoční dárky nebo přímo maskovány jako malé stylizované stromky. Všechna tato snaha však nemůže zakrýt jednu skutečnost. Kdyby Merklová v roce 2015 svévolným politickým rozhodnutím neotevřela hranice, anebo kdyby spolková vláda tuto fatální chybu napravila, tato ochranná opatření by nebyla nutná. Faktem však zůstává, německé vánoční trhy jsou lépe chráněny a lépe kontrolovány než hranice Evropské unie. Muezín místo vánočních koled. Řeč je o městě Karlštadt, vánoční trh s voláním muezína. Pod heslem Orient se setkává s Occidentem byl tradiční svatojánský trh ve franském Karlštatu zahájen voláním muezína. Dětský sbor zaspíval islámské písně, ovšem vánoční koledy taktéž nechyběly. Kvůli deštivému počasí přišlo 26. listopadu na takzvaný Andreasmarkt v poklidném městečku Karlštát ve Francku jen několik lidí. Ale ti, kteří přišli, byli konfrontováni s novým druhem vánoční atmosféry. Pod heslem Orient se setkává s Occidentem byl trh zahájen voláním muezína z reproduktorů, jak informovali News a Mein Post. Místo sušenek se podávaly orientální pokrmy. Místo vánočních koled zpíval dětský sbor islámské písně. Organizace se údajně ujala místní mešitová sdružení. Patří k nim prý i mešita Ditip.
Mezikulturní setkání? Určitě by se to tak dalo interpretovat, kdyby se místo toho zvolil jiný trh a jiné datum. Zejména ve střední Evropě jsou však adventní a vánoční období vedle Velikonoc kulturně, tradičně a nábožensky nejdůležitějšími dny. Představte si, že by se křesťanský vánoční trh konal v Teheránu, Kábulu, Damašku, Bagdádu, Mece nebo Medíně. Jaká tam by byla asi reakce? Co si myslíte, milí posluchači, jsou obavy přehnané? Nebo je to další střípek do mozaiky, která popisuje obraz kulturní změny v Evropě? Nesmějí už podnikatelé mluvit s členy AfD? Skandální incident. Německá ministryně Faeserová požaduje, aby se firmy distancovaly od AfD. Nancy Faeserová požaduje, aby se všechny podniky a organizace distancovaly od AfD a postavily se proti ní. Tomu předcházelo prohlášení Thea Müllera, že se s Alice Weidel několikrát sešel. Mnoho podnikatelů, ředitelů a manažerů firem sympatizuje s AfD. Málo který z nich se to odváží přiznat, protože by na něj mohla zaútočit média. Někteří podnikatelé jsou však odvážní. Jedním z nich je Theo Müller, šéf společnosti Unternehmensgruppe Theo Müller SECS se sídlem v Lucembursku. V roce 1971 převzal Theo Müller mlékárnu svého otce v Arestrídu v bavorském okrese Augsburg. Začínal s pouhými čtyřmi zaměstnanci. Nyní skupina podniků zaměstnává více než 32 tisíc lidí po celém světě. Theo Müller je tedy multimilionář v tom nejlepším slova smyslu. Do jeho skupiny firem patří značky jako Müller Milch, Weihenstephan, Landliebe a mnoho dalších. Občané České republiky se s výrobky tohoto koncernu setkávají i v tuzemských obchodních řetězcích. Theo Müller nedávno přiznal, že se několikrát sešel s Alicí Weidlovou, aby s ní projednal politické, hospodářské a sociální otázky. Jen připomínám, že Alice Weidel je předsedkyní Alternativy pro Německo. Média hlavního proudu, tedy mainstreamová média, a strany spolkové vlády toho využili jako příležitosti k útokům na Thea Müllera kvůli jeho kontaktům s AfD. Nancy Faeserová, německá ministryně vnitra, nyní zašla ještě o krok dál a vyzvala všechny podniky a organizace, aby se od AfD distancovali. To je výrok. Jak arrogantní. Nekupovat od lidí z AfD, neobchodovat s lidmi z AfD, nemluvit s lidmi z AfD. Taková marginalizace opozice, největší strany ve východním Německu a druhé největší strany v západním Německu, je nehorázná a v historii Spolkové republiky Německa nemá obdoby. Vyvolává vzpomínky na zlé časy. Ale když se podíváte na internet, zdá se, že se to vymstilo. Stále více lidí si nyní vědomně vybírá výrobky skupiny Müller a po internetu kolují četné vtipy a memy. Nelze vyloučit, že Nancy Faeserová bude čelit právním důsledkům. Konec konců, jako spolková ministryně vnitra by se skutečně neměla nechat takovými výroky unášet. Jens Stoltenberg o vojenské situaci na Ukrajině. Buďte připraveni na špatné zprávy.
Šéf vojenské aliance NATO Jens Stoltenberg varuje před vojenskou situací na Ukrajině a říká, že je důležité být připraven na špatné zprávy. Ukrajinská ofenzíva proti Rusku v průběhu roku je nyní obecně označována za fiasko, které přineslo jen málo skutečných úspěchů, ale přišlo draho. Šéf NATO Jens Stoltenberg o víkendu v rozhovoru pro německou veřejnoprávní televizi ARD přiznal, že frontová linie na Ukrajině zůstala z velké části nezměněna. Dodal, že cituji, války se těžko plánují. Musíme být připraveni na špatné zprávy. Válka pokračuje postupně, ale my musíme stát při Ukrajině v dobrých i špatných časech. Podle Stoltenberga je zvýšení produkce v tuto chvíli klíčové. Na otázku, co by měla Ukrajina dělat, zatímco její příznivci budou zvyšovat kapacitu výroby zbraní, což bude nějakou dobu trvat, Stoltenberg odpověděl, že tato obtížná operační rozhodnutí ponechává na ukrajinském vedení a vojenských velitelích. Citát: myslím, že jedním z problémů, se kterými se musíme vypořádat, je roztříštěnost evropského obranného průmyslu. Nejsme schopni spolupracovat tak úzce, jak bychom měli, říká šéf NATO. Vyzval všechny členské státy, aby překonali národní úzkoprsé zájmy a zvýšili nabídku místo toho, aby se radovali z růstu cen. Po středečním setkání s ministry zahraničí NATO v Bruselu Stoltenberg varoval, že Rusko nashromáždilo velké zásoby robotů, automatizovaných zbraní na dálkové ovládání, a to na zimu, a jsme svědky nových pokusů o útok na ukrajinskou energetickou síť a energetickou infrastrukturu. Výroba energie z jaderné energie se do roku 2050 strojnásobí. 21 zemí podepsalo dohodu o rozšíření jaderné energie. V rámci konference o klimatu v Dubaji uzavřelo 21 zemí důležitou dohodu o výrobě čisté energie. V jejich zemích se má rozšířit jaderná energetika. Cílem je strojnásobit výrobu energie z jaderné energie do roku 2050. Stále více odborníků a skutečných specialistů se domnívá, že energie budoucnosti spočívá v jádru. Jaderná energie je čistou energií budoucnosti. Proto 21 zemí podepsalo na klimatické konferenci v Dubaji důležitou dohodu o spolupráci. Chtějí spolupracovat na zdokonalení technologie, aby se do roku 2050 strojnásobily emise energie z jaderné energie v jejich zemích. Mezi signatáři dohody jsou podle očekávání jaderné mocnosti USA, Francie a Velká Británie. Dalšími signatáři jsou Bulharsko, Kanada, Česká republika, Finsko, Ghana, Maďarsko, Japonsko, Jižní Korea, Moldavsko, Mongolsko, Maroko, Nizozemsko, Polsko, Rumunsko, Slovensko, Slovinsko, Švédsko, Ukrajina a Spojené arabské emiráty. Dohoda je součástí cíle dosáhnout do roku 2050 čistých nulových emisí. Spolková vláda v otázce jaderné energie váhá. FDP se zoufale snaží o návrat k čisté jaderné energii, ekosocialisté proti ní bojují zuby nehty a Scholzova SPD, což jsou sociální demokraté, se jako často ocitá mezi dvěma mlýnskými koly.
příznivce jaderné energetiky v Bundestagu najdeme především mezi stranami AfD a CDU-CSU. Dokud však budou pánové z spolkové vlády v politice blbnout, nic se na současném směřování nezmění. A to i přesto, že i Evropská unie už dávno uznala, že jaderná energie je takzvaně čistou energií. The Telegraph. První tampony pro muže na světě jsou urážkou žen. LGBTQ hnutí oslavuje tampony pro muže, ženské hnutí je zděšeno. Poté, co finská společnost Woke World uvedla minulý měsíc na trh tampony pro muže, kteří menstruují, se tento produkt objevil u příležitosti Týdne transgenderových aktivit a Mezinárodního dne mužů. Tisk ve Velké Británii, přímo The Telegraph a Austrálii, Sky News, se sarkazmem a zděšením informují o nové produktové řadě z Finska, která má dobít svět. Jde o menstruační tampony pro muže. Hygienický přípravek, který Vuokoset uvedl na trh, se dodává v tmavě modré krabičce s nápisem pro muže na jedné straně a pro menstruaci na straně druhé. Říká se, že tampony potřebují i muži, protože mohou také menstruovat. Řeč je samozřejmě o trans mužích, tedy biologických ženách, které podstoupily operaci změny pohlaví nebo se identifikují jako trans muži, ale stále mají menstruaci. Nebo o biologických mužích, kteří si ho strčí někam jinam, aby se cítili jako žena, podle toho, jestli už vyměnili penis za nově vloženou umělou vagínu, nebo se cítí na jiných místech jako ve vagíně. Nebo i jinak. Feministky nejsou tímto krokem nadšené. Mnoho žen ve Spojeném království je rozlobeno. Tampony pro muže jsou urážkou všech žen, které trpí menstruační diskriminací. První tampony pro muže na světě jsou urážkou žen. Připravuje se Vitalij Kličko na roli nástupce? Zprávy z Ukrajiny. Otevřená roztržka mezi Zelenským a generálem Salušnym. Po katastrofálním neúspěchu jarní ofenzívy Volodymyra Zelenského začíná v Kyjevě boj o jeho nástupce. Německá veřejnoprávní televize ARD ve svém zpravodajském pořadu Tagesschau staví do čela kandidátky kyjevského starostu a boxera Vitalije Klička a Zelenský se hádá se svým vrchním velitelem. V neděli 3. prosince přinesla veřejnoprávní německá televize ARD ve svém zpravodajském pořadu Tagesschau zprávu o protestu manželek a matek na kyjevském náměstí Majdan, které demonstrují proti tomu, aby jejich synové a manželé byli obětováni pro válku NATO na východě Ukrajiny. Jedna z žen držela v rukou nápis v angličtině 625 dní ve válce. Můj manžel není zajatec. Vojáci mají také práva, nejen povinnosti. Vrchní velitel ukrajinských ozbrojených sil, generál J.V. v rozhovoru pro týdeník The Economist uvedl, tedy Valerij Salušny řekl, že válka je ve slepé uličce a že pravděpodobně nedojde k zásadnímu průlomu.
Ukrajinský vrchní velitel přiznal, že bylo chybou předpokládat, že Rusko lze srazit na kolena vyčerpáním. Citát, to byla moje chyba. Rusko utrpělo nejméně 150 tisíc obětí. V každé jiné zemi by takové ztráty válku ukončily, řekl Salušný. Generál Salušný přiznal, že ukrajinská jarní ofenzíva nedosáhla svého cíle, kterým bylo podmanění etnicky ruských oblastí Ukrajiny a dobytí historicky ruského Krymu. Citát, podle doktríny NATO a našich původních odhadů by nám dosažení Krymu trvalo jen 4 měsíce, řekl Salušný časopisu Economist. Namísto toho se špičkově vybavená ukrajinská armáda vrhla na Putinovu mažinotovu línii, mnohovrstevnatou obranou línii mini příkopů, bunkrů a zákopů, která se táhla podél celé 1000 kilometrů dlouhé fronty. V tomto mlýnku na maso bojovali Ukrajinci metr po metru, vesnici po vesnici, na úsecích fronty, jako například v okolí Rabotyně u Záporoží, a od začátku ofenzívy utrpěli těžké ztráty. Podle ruského ministerstva obrany padlo od 4. června 2023 125 tisíc Ukrajinců. Ruský prezident Vladimír Putin odhadl, že ukrajinské ztráty v červnu byly 10x vyšší než ruské. Na Ukrajině je zveřejňování údajů o počtu obětí nezákonné. Německá mainstreamová média také nikdy neinformují o strašlivých ztrátách ukrajinské armády. Citát, nejprve jsem si myslel, že s našimi veliteli není něco v pořádku, a tak jsem některé z nich vyměnil. Pak jsem si myslel, že naši vojáci možná nejsou vhodní, a tak jsem v některých brigádách vojáky přesunul, řekl generál Salušný pro časopis Economist. Citát, je třeba si uvědomit, že tuto válku nelze vyhrát zbraněmi minulé generace a zastaralými metodami, to řekl dále Salušný a pokračuje, ty nevyhnutelně povedou ke zpoždění a následně k porážce. Největším rizikem vyčerpávající zákopové války je, že se může protáhnout na roky a pohltit ukrajinský stát, řekl dále Salušný. Rozhovor se Salušným v renomovaném týdeníku The Economist je zřejmě projevem sporu mezi Salušným a prezidentem Volodymyrem Zelenským, který nyní již nechce mluvit se svým vrchním velitelem, jak píše Ukrajinská pravda. Podle listu Ukrajinská pravda zdroje tvrdí, že Zelenský komunikuje s některými veliteli ozbrojených sil Ukrajiny, ale obchází vrchního velitele Valerie Solušného a brání mu ve vedení celkového velení armády. To je pro vrchního velitele velmi demotivující a především mu to brání ve vedení celé armády, uvedla ukrajinská pravda. Starosta Kyjeva, bývalý mistr světa v těžké váze Vitalij Kličko, se v rozhovoru pro švýcarské noviny 20 minut Salušný zastal a řekl, že generál řekl pravdu. Citát, někdy lidé nechtějí pravdu slyšet, říká Kličko. Ale nakonec je za to zodpovědný on. Vysvětlil a zdůvodnil, jaká je dnes situace. Samozřejmě, můžeme euforicky lhát svým lidem a partnerům, ale nelze to dělat do nekonečna. Někteří naši politici kritizovali Salušného za jeho jasná slova. Neprávem, já za ním stojím. Kličko dále řekl, že by nebylo moudré mluvit o svých prezidentských ambicích. Popření zní jinak. Na otázku ohledně rychle klesající popularity Zelenského Kličko odpověděl.
Lidé vidí, kdo je efektivní a kdo ne. A bylo a je mnoho očekávání. Zelenský platí za chyby, které udělal. Lidé se diví, proč jsme na válku nebyli lépe připraveni. Proč Zelenský až do konce popíral, že by k tomu mohlo dojít? Nebo proč bylo možné, aby Rusové byli tak rychle před Kyjevem? Bylo příliš mnoho informací, které neodpovídaly skutečnosti. Nicméně prezident dnes hraje důležitou roli a my ho musíme podporovat až do konce války. Na konci této války však každý politik zaplatí za své úspěchy či neúspěchy. To řekl závěrem Kličko. ARD Tagesschau o tom také informovala a sdílela Kličkovu neobvykle jasnou kritiku Zelenského. Kličko se nyní pravděpodobně rýsuje jako Zelenského nástupce. A znovu k tématu LGBT. Až 12 let vězení Rusko zařadilo hnutí LGBTQ mezi extremisty. Ruský nejvyšší soud zakázal mezinárodní hnutí LGBTQ a označil ho za extremistickou organizaci. Jeho členům a příznivcům nyní hrozí až 12letý trest odnětí svobody. Za účast v organizaci klasifikované jako extremistická nebo její financování hrozí podle ruských zákonů až 12 let vězení. Podle nového rozhodnutí nejvyššího soudu v Rusku se zákon vztahuje i na členy a příznivce LGBTQ, jak píše Forbes. V listopadu 2022 ruský parlament schválil zákon o zákazu propagandy LGBTQ. Jednalo se o další rozvinutí zákona z roku 2013, který zakazoval propagandu netradičních sexuálních vztahů vůči nezletilým. V červenci byla omezení dále rozšířena, když ruská Duma jednomyslně odhlasovala zákaz sňatků se změnou pohlaví a transvestity. Současné rozhodnutí ruského nejvyššího soudu zakázat mezinárodní LGBTQ hnutí a klasifikovat ho jako extremistickou organizaci představuje další zpřísnění boje země proti různým LGBTQ skupinám, jejich členům, podporovatelům a finančním sponzorům. Každému, kdo působí v tomto spektru a je odhalen a postaven před soud, nyní v Rusku hrozí až 12 let vězení. Rozhodnutí nepřekvapivě kritizovala řada takzvaných nevládních organizací, jako je například Human Rights Watch. Komisař OSN pro lidská práva Volker Turk podle časopisu Forbes vyzývá Rusko, aby rozsudek a další takzvaně diskriminační zákony okamžitě zrušilo. Na ruskou justici však prohlášení Volkera Turka sotva zapůsobí. S ohledu na multikulturalismus, konec křesťanských svátků, hamburská mateřská škola nechce postavit vánoční stromek. V dopise rodičům se píše, jako tým jsme se rozhodli proti tomu, protože nechceme vyloučit žádné dítě ani jeho víru. Jak informoval německý mainstreamový deník Die Welt a mainstreamový deník Hamburger Abendblatt, mateřská škola v Hamburgu Lokstetu se rozhodla, že letos v rozporu s tradicí nepostaví vánoční stromek. V dopise rodičům se vysvětluje, citát, jako tým jsme se rozhodli proti tomu, protože nechceme vyloučit žádné dítě ani jeho víru. Jak informoval list Hamburger Abendblatt s odvoláním na vedení školky rozhodlo, že
se nebudou slavit žádné křesťanské svátky. Někteří rodiče reagovali s rozhořčením. Toto chování je součástí kultury zrušení, která náhle kritizuje nebo zakazuje dříve běžné tradice či chování. V této souvislosti již bylo v posledních letech kritizováno několik mateřských škol za zákaz některých kostýmů, například indiánů nebo kovbojů. A v Německu se udála jedna skutečně politická, historická událost. Od dnešní půlnoci je jedna kapitola jedné politické strany uzavřena. Žádná další frakce opakovaně přejmenované SED, řeč je o politické straně Die Linke ve spolkovém sněmu. Takto nebo podobně vzletně by se dal shrnout konec několikrát přejmenované parlamentní frakce SED, což SED je bývalá komunistická strana v DDR, v německém Bundestagu. Od dnešní půlnoci již v Bundestagu neexistuje parlamentní skupina politické levice. A jejich politické přežití v parlamentu je všechno, jen nejisté. Od parlamentních voleb 18. září 2005 byla SED, která se několikrát přejmenovala, zastoupena v parlamentu vlastní parlamentní skupinou. S účinností od dnešní půlnoci, tedy od 6. prosince 2023, tento vedlejší parlamentní příběh skončil. Po odchodu Sáry Wagenknechtové z týmu z řad krajně levicové politiky se zbývající skupina kolem Barče a jeho soudruhů stala příliš malou na to, aby si mohla nadále nárokovat status parlamentní skupiny ve spolkovém sněmu. Ode dneška se nyní likvidátoři chystají pracovat na vyčištění zbytků. Nahromaděný majetek musí být prodán. Konec konců jde o peníze daňových poplatníků, které jim musí být alespoň teoreticky vráceny. Pracovní smlouvy zaměstnanců parlamentní skupiny musí být zrušeny a zaměstnanci odškodněni. Barč a jeho soudruzi by rádi pokračovali jako skupina v Bundestagu. O tom však nerozhodují oni, ale Bundestag. Přesněji řečeno jeho rada starších. Barč a jeho kolegové v tomto smyslu podali návrh a totéž platí i pro Sáru Wagenknechtovou a její skupinu. Pro rozhodnutí o těchto návrzích není stanovena žádná lhůta. Do té doby se obě politicky krajně levicové organizace vznášejí v parlamentním vzduchoprázdnu. Tím však příběh v žádném případě nekončí. Na obzoru jsou mnohem větší politické problémy, a to jak pro Barče a jeho soudruhy, tak pro socialisty Sáry Wagenknechtové. Volby do spolkového sněmu v roce 2021 se budou muset v Berlíně opakovat. Ty se pravděpodobně uskuteční v únoru příštího roku. Několikrát přejmenovaná SED, nakonec Die Linke, se ve volbách v roce 2021 nedostala přes 5% hranici a do spolkového sněmu se dostala jen díky tomu, že v Berlíně získala 2 ze 3 potřebných přímých mandátů. Pokud by se volby opakovaly v celém Berlíně, mohla by o oba přímé mandáty přijít. Pak by všichni levičáci, bez ohledu na to, zda patří k Barčovi nebo Wagenknechtové, vypadli z parlamentu. Pak už je to opravdu, jak se v Německu říká, smyší ven.
A nyní se vrátíme opět na Ukrajinu a do USA. Zelenský se totiž vyhýbá kongresu USA. No a republikáni bojkotují financování Ukrajiny. Zatímco podpora války na Ukrajině se v americkém kongresu rozpadá, ukrajinský prezident Volodymyr Zelenský zrušil své videovystoupení před parlamentním výborem. Několik republikánských senátorů, kteří dosud podporovali financování Ukrajiny, v úterý odešlo z jednání o pomoci Ukrajině, protože ji chtějí spojit se zabezpečením vnější hranice USA. Ukrajinský prezident Volodymyr Zelenský nečekaně zrušil videovystoupení, v němž chtěl od USA požadovat, jak jinak, více peněz. Senátor za Utah Mitt Romney a senátorka za Nebrasku Deb Fischerová podle agentury Associated Press odešli z tajného zasedání o rozpočtu předčasně. Mnozí republikáni se zlobí, že se po nich chce, aby vydávali stále více peněz na Ukrajinu, zatímco přes americko-mexickou hranici proudí statisíce ilegálních migrantů. Citát: organizátoři tohoto setkání nám řekli jen věci, které všichni víme a které si můžeme přečíst v každých novinách, postěžoval si Romney, který je považován za jednoho z nejpřátelštějších republikánů vůči Bidenovi. V tom, co říkali, nebylo nic nového. Spousta republikánů chce nejprve zajistit bezpečnost našich hranic, než se budeme bavit o větší podpoře Ukrajiny. Podle ukrajinský prezident Volodymyr Zelenský měl prostřednictvím videospojení promluvit v americkém kongresu a přesvědčit kongresmany, aby schválili balíček mimořádné pomoci Joe Bidena, a to ve výši než 60 miliard dolarů pro Kyjev. Vůdce demokratické většiny v Senátu Chuck Schumer uvedl, že Zelenský se nemohl zúčastnit kvůli závadě na poslední chvíli. Republikánští senátoři spojují svou podporu další pomoci Ukrajině s reformami azylového systému, který se vymkl kontrole, a se zabezpečením hranic, což demokraté samozřejmě odmítají. Republikáni ze schůzky odešli, protože druhá strana není ochotna jednat o dohodě, to řekl Romney pro agenturu AP. Už toho máme dost, řekla senátorka Deb Fischerová z Nebrasky, členka výboru pro rozpočet a obranu a dřívější zastánkyně pomoci Ukrajině. Pokud jsem naštvaná i já, měli by se začít vážně obávat. Dosud jsem všechno podporovala, řekla Fischerová. Prezident Joe Biden, 81 let, označil požadavky republikánů na ochranu hranic za jednoduše špatné. Odmítání podpory Ukrajiny je naprosto šílené, je to v rozporu se zájmy USA, řekl dále Biden. Zelenský promluví k vedoucím představitelům skupiny G7 prostřednictvím videa, jak uvedlo hostitelské Japonsko. Zelenský v současné době svádí boj o moc s vrchním velitelem generálem Vitalijem Salušným, jak uvedl deník Freie Welt. Ukrajinští mluvčí se nyní snaží konflikt mezi Zelenským a Salušným vykreslit jako ruskou dezinformační kampaň. Šéf ukrajinské protikorupční prokuratury Oleksandr Klimenko potvrdil, že na Ukrajině probíhá rozsáhlé vyšetřování korupce v rozsahu 10 až 100 milionů eur, jak uvedl deník Kyiv Post. Podle USA Facts Spojené státy dosud poskytly Ukrajině 113,4 miliardy dolarů.
Evropská komise vyzývá k europeizaci veřejných zakázek v oblasti obrany. Předsedkyně komise von der Leyen chce, aby obranná politika Evropské unie více spolupracovala. Požadavky jsou vznášeny také na pozadí masivní poptávky ze strany Ukrajiny. Předsedkyně Evropské komise Ursula von der Leyen ostře kritizovala nekoordinované nákupy obranného vybavení v Evropské unii a předložila návrhy na další pobídky ke spolupráci. Je dobře, že členské státy zvyšují své rozpočty na obranu a umožňují tak potřebné investice, uvedla Němka ve čtvrtek na výroční konferenci Evropské obranné agentury v Bruselu. Stále se však méně než 20% investic uskutečňuje společně. To je daleko od cíle Evropské unie, kterým je 35% společných výdajů. Podle von der Leyen navíc poslední údaje ukazují, že velká část dodatečných finančních prostředků končí u obranných společností mimo Evropskou unii. Podle jejího názoru je to na úkor konkurenceschopnosti EU, domácí ekonomiky, armády a bezpečnosti. Citát, pokud členské státy nakupují nekoordinovaně, může to vést ke zvýšení cen. Jak vysvětlila. Nemělo by se také předpokládat, že při nákupu obranného vybavení se lze vždy spolehnout na mezinárodní trh. Bývalý německý ministr obrany navrhl, aby se změna kurzu usnadnila a aby se pro společné projekty poskytly další pobídky. V souladu s tím by bylo možné se dohodnout, že výdaje na takové projekty budou při přezkumu u dodržování pravidel Evropské unie pro zadlužení občas posuzovány odděleně. Jako další možné varianty von der Leyenová uvedla snížení byrokracie a společnou identifikaci stěžejních schopností. Pro ty by pak mohlo existovat plánování koordinované na úrovni EU. Podle von der Leyen současná nákupní politika například znamená, že vojáci v německo-nizozemské jednotce používají stejný typ houfnic, ale nemohou používat munici ostatních jednotek. Takhle to dál nejde, řekla von der Leyen. Von der Leyen rovněž uvedla, že Ukrajina potřebuje podporu jako důvod pro rychlou akci. Citát, válka na Ukrajině je materiálně náročnější než kterákoliv jiná válka v nedávné historii, vysvětlila von der Leyen. Rusko během jednoho roku vypálilo 10 milionů střel a Ukrajina každý měsíc nasazovala 10 000 dronů. Předseda Rady Evropské unie Charles Michel na konferenci navrhl vydávání dluhopisů na financování evropské obrany. Ty by se mohly stát novou třídou aktiv i pro drobné investory. Michel zároveň upozornil, že již dnes je k dispozici velké množství peněz. V letošním roce činily výdaje členských států Evropské unie na obranu celkem asi 270 miliard eur, jak uvedl. Z toho necelých 60 miliard eur bude vynaloženo na investice. A máme zde poslední zprávu. Evropská migrační politika je v krizi. Nové dohody, ale staré problémy. Evropská unie čelí vážné krizi ve své migrační politice, a to navzdory opakovaným pokusům o uzavření dohod s tranzitními zeměmi. Nedávný pád migrační dohody Evropské unie s Nigerem a otřesy v severní Africe ukazují, že staré problémy přetrvávají a nové dohody nejsou automaticky řešením.
Významným problémem je návrat migrantů. Přestože v roce 2015 došlo k dohodě o návratu 60% migrantů, kteří přicházejí středomořskou cestou, mnoho zemí nesplňuje tuto podmínku. Tato situace byla zdůrazněna Manfredem Weberem, vedoucím konzervativní skupiny EPP v Evropském parlamentu. Přestože se tato otázka řeší již léta, v prvních 10 měsících letošního roku přicestovalo do Evropy nejvíce lidí od roku 2015. Jedním z klíčových nástrojů k řešení migrační krize byla takzvaná partnerství se zeměmi ležícími u Středozemního moře. Tato opatření byla v minulosti často zneužívána k vydírání Bruselu. Otázkou však zůstává, proč by nové dohody měly tentokrát fungovat lépe. Především v kontextu rostoucího tlaku na EU, který je způsoben nárůstem migrace, která zatěžuje evropské rozpočty a podporuje pravicové strany s populistickými hesly. Jednou z nejnovějších významných změn je otevření hlavní trasy nelegální migrace po vojenském převratu v Nigeru. Tranzitní země Niger zrušila migrační dohodu s EU, což může opětovně otevřít cestu 10 000 migrantům směrem do Evropy. Tato situace vytváří zmatek, jak zdůraznil Ulf Liesing, vedoucí regionálního programu Sahel v nadaci Konráda Adenauera. Evropa se nyní snaží najít nové partnery v severní Africe s Egyptem a Tuniskem na vrcholu seznamu. Avšak i tato snaha může být problematická, jak ukázalo právě Tunisko. I přes dohodu o evropské podpoře ve výši 105 milionů eur na boj proti nelegální migraci, Tunisko prezidenta Kaise Saida dohodu neprovedlo a vrátilo část finanční pomoci. Změny v postojích politiků v zemích, jako jsou Egypt a Tunisko, a vydírání ze strany některých států, například Saudské Arábie, zdůrazňují, jak náchylná je Evropská unie ke změnám a kolísavým dohodám. Závěrem je otázkou, zda Evropská unie dokáže vyřešit svou migrační krizi prostřednictvím nových dohod a partnerství. Kritici upozorňují na nejednoznačné výsledky minulých pokusů a na výzvy, kterým Evropská unie čelí nejen v oblasti migrace, ale i v oblasti politické stability a ekonomických potíží v některých partnerských zemích. Opatření, jaká například zavedla Austrálie, Evropská unie i nadále odmítá. Tak, vážení a milí posluchači, to je z dnešních zpráv ode mě vše. Já se budu s vámi těšit v pátek od 19 hodin opět naslyšenou a nezbývá mi, než vám popřát příjemný poslech dalších pořadů Svobodného rádia. Pěkný dobrý večer.